Dobrý den, vítejte u dalšího kousku Pythonu. Dneska si zkusíme vykreslit obrázek, který obsahuje několik křivek. A nejdřív teda ještě vygenerovat data tady pro tyto křivky. Vezmeme si obrázek z ekologického článku, který odkážu v popisku videa a zkusíme překreslit tady tyto tři grafy. Jo, čili tady máme funkční předpis, n je proměna, teta je parametr, který nabývá hodnoty 2, 15 a 50. Interval pro proměnou je od 0 do 200, týká se to Eliho efektu. Detaily si můžete třeba přečíst v tom odkazovaném článku. A my pojďme na kreslení grafu. Takže naloguju se, založím si třeba nový soubor, dám mu nějaké vhodné jméno. Asi by se hodilo mít nějaké vysvětlení, co se vlastně kreslí. Takže já tady k tuhle buňku změním na textovou, markdown, a vložím tam popis toho, co se vlastně bude dít. A jdeme na kreslení. Takže určitě budeme potřebovat načíst knihovny pro práci s tabulkama, pro kreslení, takže standardně NumPy, Matplotlib, Pandas. A vezmeme si třeba nějaký hotový blok kódu, který dokáže vygenerovat tabulku z daty a vykreslit ji. Toto je kód, který na intervalu od minus 2 do 2 vytvoří tabulku. Já ji tady vypíšu, proměnné df, takovouhle tabulku, která má čtyři sloupce. V prvním je proměnná x, v druhém jsou funkční hodnoty proměnné e na minus x na druhou a potom je to lehce modifikované. No a tady máme potom vykreslený graf. Takže proměnou si třeba nechme x, ale budeme na intervalu od 0 do 200. Já se budu snažit ten kód nějak co nejmíň modifikovat. Dejme tomu, že bych chtěl hladší křivku, takže 1000 bodů. Tady ta deklarace sloupců mě nevyhovuje. Já bych chtěl pro velikost parametru 2 mít funkci n lomeno n plus 2, místo n mám x, takže x lomeno x plus 2. Tak tohle to můžeme smazat a tady, když dám ctrl c, ctrl v, tak to jednoduše opravím na 15 a 50 a tady taky 15 a 50. No a už by to snad mohlo být, ještě se tady odmážu, co nepotřebuju. Nepotřebuji třeba ani nastavovat velikost obrázku. Dáme smysluplnější popisky, tady jsem toho smazal hodně, takže ctrl z je zpátky a tady velikost populace. A tady k relativní fitness. A název si dejme třeba jenom Aliho efekt, tak nevymýšlíme nějaký líp popisný název grafu. No a když to Shift Enterem spustím, tak už máme zhruba ty obrázky, které jsou tady. Tady je plná čárkovaná a tečkovaná čára. Nám se to vykreslilo třema různýma barvama, které automaticky se mění při vykreslování další a další křivky. Ještě ta legenda není moc hezky umístěna, ona je totiž tady natvrdo umístěná do levého horního rohu. Když tady tohle zapoznámkuju, tak se bude systém snažit najít nějaké lepší umístění. Tady vidíme, že ho našel. Případně, když jsou si jistý, že už tam nebudu nic upravovat, tak to, co tam je navíc, můžeme smazat. Tím je úkol splněn, ještě možná tady k jedno vylepšení. Když bych chtěl přidávat další a další řádky, tak to by bylo únavné. Mnohem lepší je tady tyhle tři řádky tam napsat v cyklu. Takže třeba takhle. Tady nadeklaruju seznam parametrů a tady v cyklu vytvářím další sloupce
tabulky tady tímto předpisem. Jo, a je evidentní, že tam můžu jednoduše připsat 60 a třeba 70 a vykreslí se mi tam těch křivek víc. Tak já to zase vrátím na to původní. Uložím to, můžu to třeba stáhnout k sobě na lokální počítač a uložit to potom jako GIST na GitHub a odkaz taky přidám do popisku toho videa. Takže děkuju, vyzkoušejte si to sami. Čím víc to budete zkoušet, tak tím líp vám to potom půjde.